Zápas proti USK, jasný hegemon té ligy, jak se na tom musí motivovat? Tak je to těžký, je to těžký, protože každý asi předem zná ten výsledek, no, jde o to aspoň, abychom z toho měli nějaký dobrý pocit, aby to nebyl úplný propadák, což si myslím, že se nám dneska tak nějak trochu povedlo. V čem je ten největší rozdíl mezi Levharticema a týmem jako USK? To je asi od všeho, úplně od základu, když začneme, tak si myslím, že jsou úplně někde jinde, no. To jsou prostě hráčky, kteří jsou ve světě jako top a hrajou Euroligu, hrajou NBA, hrajou... Nemůžeme se s nimi porovnávat, to všichni víme a myslím, že to je tak, jak to je, no. Dá se takový tým porazit, se překvapit nějak něčím? Je to těžký, myslím si, že... Já nevím, tak asi silnější týmy, jako třeba Žabiny, jsem koukala, že jsme hráli o 15, což je slušný výsledek, nevím, to, ten USK teď není úplně ve formě, chybí jim hráčky, takže jestli někdo jako si chce na ně vyšlábnout, tak mají teď šanci, ale i tak je to, mají silnou lavičku, je to těžký. Vám osobně se docela dařilo, nastřílel jste několik bodů, čím to bylo? Asi jsem byla, já nevím, ve správný čas na správném místě, nějak to ke mně doputovalo ten balón a naštěstí to tam pak spadlo. No. Děkuji moc a přeji hodně štěstí. Děkuji. Díky.